Milé maminky, babičky, milí tatínkové a dědečci, milé tetičky, strýčci a všetci sousedi a i sousedky, zkrátka všichni, kteří jste si dnes udělali na nás čas. Vítám vás na naší historicky první Vánoční akademii žáky druhého stupně. Věřte, že účinkující na všechno vystoupení plně nacvičovali, v českém hodinách českého jazyka dělali stojky, v matematice zpívali koledy a například v hodinách cizího jazyka hráli fotbal. Tímto děkujeme paní ředitelce, že jsme mohli posílit mezipředmětové vztahy. Doufáme, že jednotlivá vystoupení sám budou líbit a strávíme zde příjemné odpoledne. Také prosím, omluvte kvalitu zhoršených obrazů, neboť co je křivé, to je bavarské. Je mou milou povinností mezi námi přivítat paní ředitelku Danu Černíkovou a zástupce obecního úřadu paní Janu Plevovou a pana Petra Laštovicu. Dobré odpoledne, já jsem si dneska vzala s sebou trochu tahák, protože mám trému stejně jako naši vystupující, ale brzo to překonáme. Takže já bych vás ještě jednou chtěla všechny tady pozdravit a na úvod bych vám chtěla poděkovat, že jste si dnes udělali čas a přišli zhlédnout vystoupení vašich dětí. Vánoce jsou obdobím spojeným s radostí, láskou a pokorou. Jsou to chvíle, kdy si scházíme s rodinou a přáteli, abychom si uvědomili, co je pro nás důležité. A proto doufám, že si toto adventní odpoledne společně užijeme a že chvíle, které zde společně strávíme, nás zanechají příjemné vzpomínky. Přeji vám všem krásné a klidné vánoční svátky a šťastný nový rok. Zároveň bych vás chtěla poprosit, abyste si stišili mobilní telefony a věnovali se tady našim účinkujícím. Děkuji. Přátelé, kamarádi, já vás tě taky samozřejmě jménem obecního úřadu, jménem svým zastupitelstva pozdravit a poděkovat, že jste přišli. Že jste přišli za náma se podívat vlastně jak na svoje děti, vnuky a všechny přátelé, které tady dneska uvidíme. Já sám jsem zvědavý, jak si to žáci připravili, protože to určitě i pro mě bude premiéra. A já využiju toho, že tady jsme a nejenom, že vás pozdravíme v tom předvánočním čase, ale chci vás o něco moc poprosit. Jak jistě víte, tak obecnímu úřadu se povedla získat nějaká dotace na přestavbu základní školy nebo pavilonu do školní výchovy, to je ta jídelna, kterou tam máme. Ta akce bude začínat 2.1. hnedka po novém roce tím, že se uzavře to zadní parkoviště. Ono to bude fakt hodně asi problematické pro vás, kteří dovážíte děti do školy a tam se vlastně otáčíte. A já bych vás chtěl poprosit, abyste tento prostor nechali pro zařízení staveniště, aby tam ti stavoši mohli tu stavku vybudovat a rozšířit tak naši základní školu. A poprosím vás proto, aby jsme dováželi děti do školy a nechávali jich na parkovištích tady u fary, u obecního úřadu, u Sokolovny, kdekoliv, a ty naše dítka třeba kousek dojdou a nevznikají tam nějaké nebezpečné situace, protože si myslím, že to zdraví a chci říkat životy našich dětí je to nejcennější, co asi máme. Takže moc vás prosím za ten rok, kdy ta stavba bude probíhat, o jakousi ohleduplnost a o to, aby jsme to tam společně zvládnuli a aby jsme se těšili na nové školní prostory. A věřím, že to určitě dobře dopadne. My to samozřejmě dáme všude do médií, aby to bylo do Vánoc hodně prezentováno, aby jsme to všem, jak se říká, natloupili do hlavy. Ale týmu se dneska netrápme, věřím, že to všechno zvládneme a proto užijte si dnešní večer. A já jsem byl dneska takový zlý, protože vám říkám ty nepříjemné zprávy a krásné zprávy vám řekne moje zástupkyně paní místostarostka, která má pro vás připravenou zdravici. Děkuji vám za pozornost. Takže dobrý večer, nebo dobré odpoledne spíš.
pěkný podvečer. Já bych vás tady jménem obecního úřadu chtěla přivítat a hlavně bych vám chtěla popřát, aby se vám vystoupení dětí líbilo a chtěla bych vám popřát krásný adventní čas a klidné a hlavně pohodové strávení vánočních svátků a do nového roku, jak se říká, hlavně zdraví. Zároveň bych taky chtěla poděkovat veškerému učitelskému sboru i paní ředitelce za to, že vlastně tady to odpoledne připravili. Myslím si, že všem, jak učitelkám a učitelům, tak žákům to dalo zabrat, ale určitě to bude stát za to. Takže přeji žákům, aby se jim všechno podařilo tak, jak si to naučili a už teda předáváme slovo dětem. Mějte se pěkně. Blíží se svátky, které bychom měli vnímat jako svátky klidu a míru. Avšak v mnoha domácnostech to vypadá naopak. Maminky stresují s předvánočním úklidem, tatínkové hrají hru na schovávanou a klidí se z dosahu svých nervózních manželek. Pubertální děti by nejraději seděly jen u mobilů a jejich aktivita s vánočními přípravami je pod bodem mrazu. A tak v některých domácnostech se ještě i o půlnoci gruntuje, vysává, zdobí a balí poslední dárky. A proto by se všichni měli inspirovat písní, se kterou vystoupí třída 8B a nechat tak všechny chmury a starosti ve městě. Thank you.
Vánoce klepou na dveře, mrzne, sněží, zima překvapila silničáře. Kapři bojí o svá práva na život, z peněženky se rozkutálely poslední mince a ceny energii nabírají na sile. Ale u dílny panuje dobrá nálada. To tatínek se sousedem právě rozebírají trestné kopy místního utkání mezi T.J. Hošťálková a T.J. Ratibor. Naši nejlepší borci ze 7. B, takže prosím velký potlesk pro ně. A jako první se pokusí o vyrovnávací gól číslo 11 a to bude náš Tomáš. Představí Jonáš. Jonáš, Jonáš! Nevadí. Tak a teď? Teď Michal, naše velká naděje fotbalová. Ale pozor, něco se nám děje na hřišti. Něco se nám děje na hřišti. Asi nějaká faninka nám tady unikla. Ale tak vypadá, že naše ochranka to má všechno pod kontrolou. Dobrý, vypadá, že můžeme pokračovat dál. Tak, s číslem 15! Dane, pojď! Dane, Dane! Tyčka, nevadí. Nevadí, snad se pokusí vyrovnat branky. Štěpán! Výborně, teď se nám představí Roman. Roman! Nevadí. Tak, a teď prosím ještě potlesk pro naše roztleskávačky. Soul down.
milí pánové. Vítáme vás v Hošťálovské sokolovně u dalšího dílu Hošťálková má talent. Představme si také členy poroty. Filipa, Martina, Vojtu, Kubu a Tobyho. Dnes budete svědky hezkých výkonů našich dalších talentovaných soutěžících, kteří jistě dají do svých vystoupení vše. No, pozujte sami. Přicházejí první účinkující. Dobrý den. Dobrý den. Jak se jmenujete? Janča, Emča, Melča, Anet. Odkud jste k nám přijeli? Ze Šelkové. Co jste si pro nás připravili? Budeme zpívat. Můžete začít. Děkujeme za krásnou vánoční písničku, která nám určitě nabudila vánoční atmosféru. Měli by vystoupit další. Uvidíme, jestli jsou připraveni. Jste k nám přijeli? Ze Šťálkové a z Ratiboře. Co jste si pro nás připravili? Budeme tančit.
Můžete začít. Spoustu času a spoustu práce. Tak, bylo to úplně úžasné a tak by to nezatančil ani Michael Jackson a to už je co říct. Úplně mi to roztančilo a rozkotačilo. Mně se to taky líbilo, mělo to drive, takže taky 5x ano. Vítězové jsou ale úplně všichni, protože každý umíme něco. Přejeme vám krásné a pohodové Vánoce. Příležitost představení, které zhlédnete na sně, vám bude přecházet z rád. Moderní tanec vystřídá rokově laděná dýchovka, zakončená dojemným tancem. A milé dámy, pokud máte pocit, že vždy přes Vánoce přiberete nějaká ta kilečka, dáme vám tip, jak je zase rychle zhodit. Thank you.
break, pull me close, wrap me in your aching arms. I see that you're hurting, why'd you take so long to tell me you need me? I see that you're bleeding, you don't need to show me again. But if you decide to, I'll ride in this life with you. I won't let go till the end. So superstar Kamilu Polnovou a její nástupkyni Adelu Mikulíkovou. Milí hosté, co víc si můžeme přát, než že zázrak má se stát. Thank you.
zaletíme do Paříže. Milovnice trendu si zde můžou prohlédnout nejnovější módní kolekce. Gucci, Michael Kors, Louis Vuitton, vy možná i Sventale. Naše módní přehlídka nenechá v klidu žádného vyznavače pokrývek hlavy. Milí tatínkové, pokud ještě nemáte dárek pro své drahé polovičky, pojďte se inspirovat spolu s námi, protože kdo nemá v hlavě, má na hlavě. Волшебник.
в хату, радості вам принесе багато і розбудить приспані надії. Зерном щастя вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я. Вітаю з Різдвом Христовим! Jen si třeba vzpomeňme na krásnou Popelku, oblíbenou klasiku Princeznu se zlatou hvězdou na čele či Dorotu Máchalovou. A což teprve taková Sněhurka a její parta pomocníků? Máte v hlavě otazníky, vidím všude trpaslíky. Samé ruce, samé nohy, všichni umělecké vlohy. Do tance se s nimi dejte, hlavně se u toho smějte. Pravá, levá, před a vzad, začni už nám hudbu hrát. A proto všichni společně jedeme! Pompy! Thank you.
místa. Připravte se. Pozor. To jsou pěkné svátky, táta má čas na vláčky, máma na pohádky. S
Společně teď jídáme, pijeme kolu, koledy si zpíváme u jednoho stolu. Jedeme spolu na míle, to je prostě prima, za ruku se držíme a není nám zima. Společně si hrajeme, pak si povídáme, máme čas si všichni říct, že se rádi máme. Vánoce mám nejradši, říkám vám to znovu, to se nikdo nemračí a jsme všichni spolu. Kdybych já byl kouzelník, pošetal bych z lehinka, ať má na mě pořád čas můj táta i maminka. Jistě i mezi vámi sedí někteří, kteří by rádi utekli před vánočním stresem. No a kde jinde strávit vánoční svátky, než v poklidu na Havaji? Ty jsi úplně mimo, Zbranková. Kdo tě učí zeměpis? No, přece paní učitelka Zbranková. Doufám, že to je pouze zhoda příjmení. Rodičema, prej moc hledá, žalala, proto přišli
nyní bychom chtěli opět na pódiu přivítat Adelu Mikulíkovou, která zaspívá píseň Sváteční čas. Je třeba zmínit, že si tuto vánoční píseň sama složila. Znovu se potvrzuje, že nám na Valašku rostou šikovné dcérky. Jak vypadá předvánoční nálada v učitelském sboru, nyní máte jedinečnou příležitost vidět to, co jste ještě nikdy neviděli. A co už asi nikdy neuvidíte, jak už v večera přichází učitelský tanec. Yeah.
tatínci a všichni, co jste se na nás přišli podívat, děkujeme za úžasné publikum. A přejeme vám krásné a spokojené vánoční svátky. Hodně zdraví do nového roku. Mějte se rádi.